Dobrý den. I dnes budeme grilovat. Uděláme si špíc z vepřové krkovice a grilovanou zeleninu. Pustíme se do toho. A čím začneme? Připravíme si tu zeleninu. Já tady mám lilky, cukety, papriky. Všechno si nakrájím. A potom společně ogriluji. Zeleninu si nakrájíme podle fantazie na různé tvary, aby výsledný efekt byl co nejlepší. A hlavně, aby jsme z toho měli radost. Protože grilování je určitě hlavně o zábavě. Takhle připravenou nakrájenou zeleninu dávám přímo na ten rozpálený grill. V suchém stavu, bez marinování. A jednoduše ty jednotlivé kousky opeču. Celou dobu zeleninu hlídáme a opékáme ze všech stran. Zkontrolujeme zeleninu. Vypadá to moc dobře. Já už takhle tu ogrilovanou zeleninu budu dávat do misky. Ono je samozřejmě dobře, když je taková lehce chycená, ale v žádném případě by neměla být ta zelenina spálená. Co je v každém případě velice důležité, aby jsme tu grilovanou zeleninu ještě za tepla pěkně marinovali. Přidám stroužek česneku, možná dva. Přidám trochu rozmarínu. Trochu ho pokrájím. Olivový olej. A samozřejmě trochu soli. A pepře. Takhle zatepla marinovaná zelenina daleko líp absorbuje všechny ty chutě a přísady, které jsme tam teďko dali. Jako další bude špíc. Máme tady vepřovou krkovici. Já ji nakrájím na kousky. A kousek slaniny. Klobásu. Cibuli. A žampiony. Ty můžeme klidně nechat v celku. Krkovici ochutíme grilovacím kořením. Pokud to koření už obsahuje sůl, tak už nesolíme. Pár kapek oleje. A můžeme napichovat. Špíc budeme postupně prokládat vším, co tady máme připravené. Nejvíc bude té krkovice. A postupně tady použiju všechny ty suroviny, které tady mám. Ty špízy můžou být samozřejmě menší, jako jedna porce, anebo i větší, jako dělám třeba já. Z takové velkého špízu se najít buď jeden velký jedlík, anebo celá rodina. Grill si opět připravím slaninou. Takže nám ta slanina, nám ten grill nejenom trochu očistí, ale také řádně promastí. Špíc dám na grill, nejdřív na tu horkou část a potom ho budu dopékat na té chladnější. Špíc se nám pomalu dopéká, já začnu servírovat zeleninu. Grilovaná zelenina, jakou jsme si dneska udělali, je nejenom velice chutná, ale je krásně barevná. A to je při vaření také důležité. Jdeme se podívat, co nás tady čeká pod pokličkou. Já bych řekl, že to dopadlo docela dobře.
Na zeleninu dáme ještě trochu čerstvě nastrouhaného sýru Grana Padano. A ještě tady využijeme trochu té šťávy, té marinády z té zeleniny. To by bylo určitě škoda nechat v misce. Můžeme dát i pár kapek kvalitního olivového oleje. Jídlo máme hotové a až budete tady ten špíc sami připravovat, nezapomeňte podávat nějakou z dobrých omáček vhodných ke grilování, jako třeba barbecue, anebo nějakou dobrou česnekovou omáčku. Přeji vám dobrou chuť a hodně úspěchů při grilování.